Hezký večer přeju i vám, kteří se teď postupně přihlašujete přes facebookové rozhraní Kvantuj.cz. Přeji vám, ať se vám dnešní meditace spojená s rekonektivním léčením velmi vydaří. Ještě jednou vítám i vás, kteří teď sledujete naše vysílání přes GoToMeeting a přeju vám všem hezký večer. Dneska jsou čarodějnice, přátelé. A tak jsem vlastně nahlédla do svého osobního lexikonu čar a kouzel, abych se podívala, jakéže témátko je tady pro nás k dispozici, než se všichni nalogujeme. Protože vy, co jste tady poprvé, tak jenom předesílám, že vždycky necháváme 8, někdy 10. Minule to bylo o něco déle minut k tomu, aby se všichni přihlásili, protože se nás tu schází tak plus minus 60, takže je vždycky potřeba dát si na to čas. A co tady teda dneska pro nás je? I když je ten čarodějný den, tak jsem si řekla, nebo dokonce jsem i vyčetla z toho lexikonu, že je fajn podívat se na nějaká ta kouzla a říci si a prožít něco málo z kvantové vlny. Je to taková krásná dneska směsice energetických záležitostí, které jsou pro nás v naší realitě k dispozici. Ať už tedy je to kvantování, nebo ať už je to rekonektivní léčení, které si dopřejeme v zápětí hned jako součást dnešní meditace. Co tedy je kvantování, nebo proč vlastně sem přišlo, k čemu je nám vlastně dobré? Mnoho lidí se domnívá, že je to proto, že můžeme zhmotňovat to, co si přejeme. Ano, je to pravda, ale je to jeho druhotný efekt. Tím hlavním, proč je tu vlastně pohyb v našem energetickém poli nebo rozpomínání se na tuhle dovednost pohybovat se ve svém vnitřku, ve svém energetickém poli a mít možnost sám sebe sledovat na úrovni elementárních částic, které jsou daleko menší, než jsou atomy, o kterých jsme se mnozí učili jistě ve škole, tak vlastně kvantování jako takové, nebo tahle schopnost, kterou máme všichni a kterou v sobě můžeme probudit, tak je tu proto, abychom velmi intenzivně podnikali cestu z naší hlavy do našeho srdce. Proč je to tak důležité? Protože planeta se nachází v takzvané čtvrté dimenzi, což obnáší určitou míru vibrací. A protože se postupně, pomalu, přirozeně začne chystat na přesun do dimenze páté, kde je pro nás možné využít různé další nástroje, jako je třeba telekineze, teleportace, tak proto potřebujeme uvolňovat svoji mysl a svoji hlavu co nejvíce, tak abychom tyto nástroje mohli bezpečně využívat a jednoduše využívat. Proto přišlo něco, co se nazvalo kvantování, které využívá principy kvantové fyziky. A abych jenom nemluvila, tak si pojďme zažít jedno z kvantových kouzel. Já teď vytvořím, respektive zvědomím si nosnou energii, které v podstatě marketingově říkáme kvantová vlna. A do té vložím informaci a tu vám teďka pošlu. Tak, čím bychom se teď oblažili? Abychom si tam teďka poslali. Teď se zadívám. Tím, že zavřu oči, tak se zadívám do kvantového pole, abych načetla, co teď pro naši celou skupinu je úplně to nejvhodnější. Jaké kouzlo je fajn zažít. Ještě předesílám, že pokud někdo nechce tento zážitek, tak je to úplně v pořádku. Zůstaňte jenom přítomní při vysílání. Pokud to není v souladu s vaší duchovní podstatou, tak vás to jenom úplně normálně mine, jo? Takže. Takže co to znáte, i vy, co to neznáte a chcete to zažít, tak teď chytejte, protože teď právě si zvědomím nosnou energii neboli kvantovou vlnu. A do ní vkládám aspekt plynutí, aspekt
nekonečných možností. A aspekt blaženosti. Kvantové pole je na nás dneska velmi jaksi milé a je velmi vstřícné našemu prožitku. Takže tyto tři aspekty jsem teď vložila do energie, které říkáme kvantová vlna. A teď chytejte, protože teď právě běží směrem k vám. A vy máte možnost pozorovat určitou změnu na svém těle. Můžete to vnímat jako teplo, chlad, rozvibrování, mravenčení a taky vůbec nějak a všechno je v pořádku. Protože tyto energie jsou velmi, velmi jemné. Tak ne vždycky je rozpoznáme takzvaně na první dobrou, protože jsme v tom výkonovém světě zvyklí být pod vlivem různých zesilovačů zvuku, dochucovadel chuti, zesilovačů obrazu a tak dále. Nicméně, teď je ten pravý čas, takže teď to začíná působit, začíná to k nám běžet. Už to frčí, přátelé. Už to běží na plné obrátky. Někdo to možná vnímáte tak, že vlastně je to takové to... I takhle to může být. Může to být různě. Víte co? Až si dneska domeditujeme, napište mi buď na Messenger, nebo mailem, nebo SMS zprávu. Napište mi, jak jste se měli, jak jste to prožili. Jak jsem říkala, vedlejším efektem, velmi příjemným, je vlastně dovednost vědomého zhmotňování, neboli tvoření si své vlastní reality podle toho, co já chci a jak chci, aby se to dělo. A to je vlastně v podstatě předmětem kvantových kurzů. Já jsem teď je dlouho neučila, učila jsem vlastně tuhle dovednost, respektive provázela jsem ty, kteří si chtěli rozpomenout na tuhle dovednost individuálně. Ale teď včera při meditaci jsem vnímala, že je zase čas udělat kurz. A takže o víkendu ho vypíšu, už je termín, bude 3. června bude začátek a uděláme ho tou formou, jakou teďka děláme kvantovou anatomii, která teď běží, běží jednička a ve středu nás čeká třetí část a pak následuje dvojka, zase další 3 večery. Takže stejnou formou proběhne výuka kvantování, výuka toho, jak můžete zhmotňovat, jak to pochopit, jak to uchopit. A začneme ve středu 3. června. Od 7 do 9 večer a pak pojedeme další ještě 2 středy, takže to jsou celkem 3 středy dohromady. Je to online, ale je to živě v mé přítomnosti a já vás celým tímhletím systémem velmi ráda provedu a velmi ráda vás tím podpořím. Doufám, že jste si kvantovou vlnu prožili a patřičně užili. Těším se, co mi napíšete, jaké zážitky máte. Dnes nás čeká meditace vděčnosti a lásky v její rozšířené podobě, protože díky té čarodějné energii dnes vnímám, že právě přišlo rekonektivní léčení, kterým tuto meditaci zakončíme. To znamená, že z ní nebudeme takzvaně vystupovat, jak jste zvyklí, vy, kteří meditujete s námi pravidelně, ale zůstaneme ve svých srdcích. A já přizvu do našich srdcí rekonektivní frekvence, které vlastně přinášejí rovnováhu do našich buněk, respektive zajišťují, že si naše buňky začnou vzpomínat na svůj rovnovážný stav a na stav zdraví. A dostane se nám energie, dostane se nám mnohých informací do našich buněk a dostane se nám světla. Já jsem začala od konce, tím meditaci zakončíme a čím se začneme zabývat za chvíli je projevování vděčnosti,
čímž obhospodaříme tři základní aspekty našeho života, tím vlastně obsáhneme celé naše bytí. A to je projevení vděčnosti našemu nádechu a výdechu. Díky němuž my vlastně fungujeme v téhleté realitě, protože když příklad někam přijdete a nadechnete se velmi jaksi podvědomě, že jo, protože je to automatický proces, tak díky nádechu víte, jestli se vám v tom místě, kam jste přišli, líbí anebo nelíbí. Druhým aspektem je výraz vděčnosti za vlastně vztahy našeho srdce, protože naše srdce jako hlavní orgán intuice je tu s námi, ať je nám dobře nebo ať je nám špatně. A díky on vlastně, srdce vlastně roznáší informace z naší duše, která sídlí za hrudní kostí, což je velmi blízko srdce, právě proto, aby ty informace byly napřímo, pomocí krve do našeho celého tělesného systému. Dneska zařadíme projevování vděčnosti i našemu mozku, naší mysli, protože někdy hodně prahneme po těch intuitivních prožitcích, ale bez mysli bychom vlastně nemohli v realitě fungovat, protože my ji máme právě proto, abychom tady mohli zhmotňovat. Ovšem tím systémem, že mi přijde z duše, z duchovní podstaty nebo z mého srdce informace, já ji pošlu do mozku a ten mě vede, jakým způsobem já to tady mohu vytvořit. Příklad. Velmi banální příklad. Najednou prostě vnímám, že chci spát, chci si lehnout, nebo chci mít kde spát. No a vlastně hlava je tady od toho, aby mi řekla, hele, jdi tamhle a tamhle, tam si prostě kup postel, tamhle si kup šroubovák, doma si to sešroubuj, nebo zavolej tamhle tomu pánovi, on ti to třeba poprozuje, on ti to přijde sešroubovat. K tomu je vlastně naše hlava, ale je fajn, aby myslela takhle na zakázku a ne tak, jako že si frčí sama to, co chce. O tom jsme si hodně povídali v tom minulém vstupu, kdy jsme meditovali pro rozkvět naší intuice. No a v neposlední řadě také projevíme vděčnost našemu zdraví, což tím vlastně završíme všechny ty aspekty a celé naše bytí. A potom vlastně nás čeká ještě potkání se s láskou, zejména s tou bezpodmínečnou, protože ji přizveme do svého srdce, tak, abychom vyživili svoji duši, protože to je její základní palivo. Tak vidím, přátelé, že se přihlašování a vlastně vaše přilogování poměrně ustálilo. Dneska nás je tu zase hojně, zase se blížíme číslu 60, to je velmi příjemné, děkuji, protože v tu chvíli vnímám, že je zájem z vaší strany a to, co dělám, že vám dává smysl. Pojďte si tedy teď udělat maximální možné pohodlí, uvelepte svá těla. Možná dnes je vhodnější, abyste leželi, než seděli, ale samozřejmě je to plně na vás. Ke vstupu do kvantového pole využijeme meditaci srdce, tak jak ji známe, a postupně se setkáme s vděčností, setkáme se s láskou, setkáme se s rekonektivními frekvencemi a prožijeme rekonektivní léčení. Já vám přeju moc krásný zážitek. Jste-li uvelebení, tak teď prosím nádech, výdech nosem, tak, jak tělo potřebuje. S dalším nádechem a výdechem vnímáme proud vzduchu, který prostupuje našimi nosními dírkami. Nyní necháváme myšlenky volně plynout hlavou. S dalším nádechem a výdechem se stáváme pozorovateli svých myšlenek.
dalším nádechem a výdechem pokládáme svoji pravou dlaň do prostoru hrudi tak, že vnímáme či cítíme tlukot našeho srdce. Pravá dlaň na hrudi je důležitá. V pravé části těla sídlí logika a racionální uvažování, v levé intuice. Díky pravé dlani na hrudi dochází ke srozumitelnému a uchopitelnému propojení mezi intuicí a logikou, tělo se uvolňuje a spouštějí se regenerativní procesy. Nyní se pomaloučku polehoučku přesouváme svojí pozorností do prostoru pod naší dlaní. Teď se zcela svojí pozorností nacházíme v prostoru pod naší dlaní, v prostoru našeho srdce. To, co tam právě zažíváme, je vyjádřením našeho srdce tady a teď. Dalším nádechem a výdechem zveme do svého srdce vděčnost a naše srdce jí plníme až po okraji. Dalším nádechem a výdechem prosím, opakujte po mně. Jsem vděčná za každý svůj nádech a výdech. Jsem vděčná nebo vděčný za každý vztah svého srdce. Jsem vděčná nebo vděčný za svoji rozzářenou mysl. Jsem vděčná
nebo vděčný za své zdraví. Jsem vděčná nebo vděčný za to, že projevují vděčnost. Jsem vděčná nebo vděčný za, a teď si sami doplňte, za co chcete projevit vděčnost. S dalším nádechem a výdechem nechte vděčnost přetékat přes okraje svého srdce a nechte ji rozproudit do každé části svého těla, včetně hlavy. Naše buňky se pomalu a postupně rozvyprovávají esencí vděčnosti. Naše tělo je klidné, vděčné. Dýcháme přirozeně, tak, jak právě potřebuje. Dalším nádechem a výdechem postupně vnímáme nad našimi hlavami aspekt, který má zlatobílou barvu a je to aspekt bezpodmínečné lásky. Bezpodmínečná láska pomalu zaplňuje celý prostor, v němž se teď vyskytujeme. Obaluje nás, hladí nás. A s nádechem a výdechem ji nadechujeme. Postupně do nás vstupuje i pomocí pórů na naší kůži, vstupuje do nás celým tělem a prostupuje nás až k jednotlivým buňkám, které právě vibrují aspektem vděčnosti. Bezpodmínečná láska teď proudí celým naším tělem. Doslova lechtá všechny buňky,
všechny buňky našeho celého těla a vyzývá je k tanci. Milé buňky, smím prosit? Právě teď se stáváme koktejlem vděčnosti a bezpodmínečné lásky. Tělo je klidné a my dýcháme uvolněně tak, jak naše tělo právě potřebuje. Nyní vstupuje do našeho prostoru esence rekonektivního léčení. Rekonektivní frekvence přicházejí klidně a povzbuzují naše láskou a vděčností naplněné buňky k tomu, aby se rozpomněly na svůj stav zdraví, aby se přirozeně navracely do své rovnováhy. Rekonektivní léčení započíná právě teď.
Rekonektivní léčení právě končí. Rekonektivní frekvence pomalu opouštějí náš prostor. Mysl je klidná, tělo uvolněné a my dýcháme přirozeně, tak, jak naše tělo právě potřebuje. Svojí pozorností se pomalu vracíme do svého srdce pod naší dlaní. Začínáme si uvědomovat prostor, ve kterém se právě nacházíme, své tělo, jeho části, nohy, ruce, klid, který v něm právě je. A s dalším nádechem a výdechem otevíráme oči a vnímáme realitu pohledem svého srdce. S dalším nádechem a výdechem sundáváme ruku z hrudi a ve spojení se svým srdcem, s vděčností a láskou zůstáváme tak dlouho, dokud je nám to příjemné. Vidím, že tu máme nějaké vzkazy. Aranka píše, my, co chodíme do školy čar a kouzel, děkujeme. Taky děkuji, Aranko, my se spolu potkáváme teď při výuce kvantové anatomie. A Radka píše, hezký večer všem, odlet čarodějnic posunut až po meditaci. Tak doufám, že o to příjemnější ten let teďka pro tebe bude. Pak tady píše ještě Aranka o možnosti ekvivalentu kvantování, že to zná jinak, v uvozovkách jinak, a že to nějak potřebuje uchopit. Určitě si o tom buď povíme příště, anebo ve chvíli, kdy nastane ten prostor, tak se k tomu ještě jednou vrátíme. A Martin píše, že kvantování se dá také nazvat programováním, což je také vlastně pravda. Přátelé, tahle meditace zase bude umístěna na Facebooku kvantuj.cz, zase ji připnu jako první nahoru, tak aby byla hned po ruce. A nejpozději zítra bude k dispozici na YouTubeovém kanálu kvantuj.cz, takže zase ji budete mít k dispozici ve všech možných stranách a médiích, tak aby nikomu z vás neunikla a mohli jste ji eventuálně praktikovat znovu. Další meditace nás čeká v neděli. Já už jsem předesílala minule, že se hlásí několik speciálů, zatím ještě se nedohodli, který z nich je ten nedělní, takže uvidíme, s čím se nám neděle představí. Ale ve hře jsou meditace víry a naděje, meditace nekonečných možností změny a dneska se začala klubat ještě další speciální meditace, která zatím nemá název, tak uvidíme, co se do neděle odehraje. Nicméně ty první dvě, ty jsou na vaše přání. A to platí i dále, pokud máte chuť, tak mi napište nejenom, jak jste se měli s kvantovou vlnou, nejenom, jak jste se měli dneska s rekonektivním léčením a s dnešní meditací, ale máte-li nějaké přání, jak by meditace, nebo na jaké téma bychom mohli meditaci načíst z kvantového pole, tak já to samozřejmě velmi ráda udělám. Pro teď bude záznam. Ano, Eva se ještě ptá, jestli na záznamu zůstává aktivní jak kvantová vlna, tak rekonektivní léčení. Ano, zůstává. Ve chvíli, kdy si pustíš Evo záznam, tak na tebe bude jak kvantová vlna, tak rekonektivní frekvence působit úplně stejně, jako když je to naživo.
Tady ještě je fajn říci, že jak vstupování do kvantového pole nebo působení energie, které můžeme říkat kvantová vlna, tak rekonektivní frekvence jsou z té řady energetických léčení a energetického působení a obojí probíhá mimo čas a prostor. Proto je vhodné nebo respektive i možné posílat je na dálku. Já vám je takhle právě mohu posílat skrz obrazovky a ve chvíli, kdy si pustíte záznam, tak ta aktivita jejich tam zůstává. Marta všem přeje, krásný večer. Taky přejeme. Přátelé, náš společný čas pro teď se naplnil. Já vám přeji, vám ženám, které se chystáte na svůj letošní let, tak ať vám to hezky vítá. Mužům přeji, ať se jim zase vrátíte. A mějte se krásně. Já loučím se teď s vámi tady na Facebooku, takže vidíme se v neděli.